Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám a zdravím vás všechny dneska opět také víkendové video na kanále Moravacars.cz. Máme dneska takovej zase pochmurný den, stejně ostatně jako byl včera s tou X5, kterou jste mohli vidět o jedno video níže. Takže ti z vás, kdo to ještě neviděli, tak se to klidně podívejte, odkaz vám dám stejně do popisku a v rámci celého našeho kanálu už teďka budou spíš takové pouze informační videa o tom, co jsme dovezli a tak dále, recenze a ostatní věci, spíše takového toho technického charakteru. Na to máme čas, ruku na srdce, tak vám to povím, že na to fakt čas není, jo. A i takový to lítání s tím dronem a tak dál, je to prostě všechno časově náročný a teďka se prostě budete muset zvyknout občas na nějaký takový prostě pokec, nějaký takový nesmyslný bludy a takzvaně plácání z vody. No, tak jdeme dál. Začneme dneska takovou otázkou. Co se stane, nebo co vznikne, když spojíte relativně dvě, nechci tvrdit nejhorší, ale prostě špatný francouzský auta, jako je Renault Avantime a jako je Renault Velsatis, tak vznikne dvojková generace Renaultu Megane, který je, co se týče prodejnosti, tak je absolutně válcuje, protože Renault Megane byl svýho času od roku 2002, když se začal vyrábět, do roku 2008 nebo tak nějak, tady ta dvojková generace docela prší, tak to budete mít trošku ještě i s vodou, omlouvám se. Tak prostě bylo jedno z těch prodávaných, dost solidně prodávaných aut. Protože každopádně zákazníkovi nabídl takovej zvláštní design, hezkej, líbivej, co se týče těch karoserií, tak každopádně nejmíň byl prodávaný hatchback. Logicky, když se podíváte na to, jak ten hatchback prostě vypadá. Kombík vládl světu, těch kombíků je hrozně moc. A ten hatchback v těch dvou variantách je prostě hnusnej. Ale jsou i tací blázni, kterým se to dokonce ta useklá záď, celá ta prdel prostě líbí. No a to jsme klidně i my. A dneska vám teda tady ukážu naše staré auto, které máme v podstatě asi rok, možná už rok a půl. A jedná se v podstatě o model 2002 nebo 2003 už skoro. Takže jeden z těch prvních, no. Jeden z těch prvních, ale zase vybavený docela solidní 16-stovkou o výkonu nějakých 110 nebo 112 koní. Má to asi podle všeho variabilní časování ventilů. Co ještě k tomu dodat, jo. Dobrý to je. Vypadá to furt k světu na ty roky. Jsou tam plastové blatníky na tom, jsou tam 16-palcový OZ 205-55. Renault z té nabídky tenkrát prostě uměl ty motory nabídnout, protože bylo tam 7 benzínových motorů a 10 naftových motorů. Vemte si, kde byla tenkrát ta naše Škodovka. Fakt to klidně může srovnat s naší Škodovkou. Fakt ta Škodovka měla prostě 10 výkonnostních variant a obsahových variant naft? Neměla. A těch benzínů měla 7? Neměla. Stěží prostě. 1.4, 1.2 haťapka. Do dneska se o tom někomu zdá, o těch HTPčkách, 1.6, co tam ještě bylo, a už nevím, nějaký to turbo, 1.8 turbo. Toto prostě mělo relativně 7 spolehlivých benzínových motorů a konkrétně tady je ta 83, modelový ročník 2002. Na budíku najít jich nějakých 168 000 km, ale to jestli to je pravda. No, za to bych ruku do ohně teda vůbec nedal. A o čem se dneska tady takhle budeme bavit? No, o tom, jaký to je krám, asi těžko, protože to je fakt docela slušný auto. A když jako dneska ještě budete hledat nějakou káru v rozmezí prostě dobrá, ať nežeru, nebudem dělat úplný socky, zase se to neseženete. Seženete to už od 20 do 40 tisíc korun v relativně solidním stavu. Tady tohleto naše auto stálo tenkrát, myslím si, že ten rok a půl zpět, nějakých 25 tisíc korun. Za tu dobu se tam posralo, co mohlo. odešlo spojkový ložisko, odešla spojka potom kompletně, brzdy se tam dělaly, termostat se tam dělal, opravoval se tam elektrika, byl tu dokonce ještě v autoservise v Prostějově na elektriku, protože si to dělalo, co chtělo.
Takže jako fajn, no, ale prostě máme to auto rádi. Je to taková ludra, ale je to prostě, je to hezký, nerezne to, nabízí to docela solidní podvozek, docela solidní výkon, je tam opravdu, co se týče té pružnosti toho motoru, tak ta 1.6 je stejně jako nazývána, nebo spíš v takové té, v tom kruhu těch odborníků, ta 1.6 je prostě nejvíc ceněná. No tak já ani nevím, co bych tam taky něčeho chtěl, no. Omlouvám se, pokud do toho mikrofonu bude trošku foukat, nebo snad kapat, nebo pršet. Je tady zase takovej hrozný mordor dneska a nevyberu si, abych tam měl teda v tom záběru auto a tady takhle mě, že jo. Co k tomu dodat? Má to keyless, má to startování na kartu tlačítkem prostě, což je úplná hovadina, stará dobrá spínačka, otočíte klíčkem, jedete, kartu ztratíte věčně prostě, věčně se v tom vybíjí baterky, nefunguje to, dělá si to, co to chce. Kufr to má velký, to je pravda, podvozek jsem zmínil taky, na těch 16 OZ-ách jsme to koupili a v podstatě ty kola, tenkrát jsme to brali, tak můžu s určitostí potvrdit, že v podstatě byly snad za polovinu ceny toho auta, protože byly v podstatě nový i s těma originál poklíčkama. Auto za tu dobu, co ho máme my, tak jsme s tím najeli nějakých asi 8 nebo 12 tisíc kilometrů, s tím se jezdilo velice, velice málo a hlavně se to taky jakože půjčovalo jako náhradní auto. Teďka ta momentálně skončila technická kontrola, takže zás problémy, ale nějak to dáme dohromady. Jinak se mi na tady tom konkrétním kusu líbí teda ta barva a v kombinaci s tím tónováním těch skel je to velice pěkný, takový rádoby až prostě sportovní autíčko. Každopádně není to Renault Megane Trophy, vrcholová varianta, ale je to prostě 1.6 hatchback s tím useklým zadkem. Ještě jedna taková informace. Teďka tam teda je ta nová spojka, jsou tam brzdy, jsou tam letní gumy, je tam ještě klima doplněná na tom autě, funguje to úplně asi tak, jak má. Cenovku bych tam dokázal asi nějak udělat, kdybychom se dohodli prostě, narvali jsme do toho nějakých 40 tisíc za tu dobu, co to máme, takže něco málo, ať se nám z toho takzvaně vrátí. Takže kdyby to někdo chtěl, našeho broučka, kterým jsme jezdili pouze my teďka rok a půl, tak určitě se můžete ozvat. No a to je tak asi všecko. Nevím, co by vás tak tomu mohlo zajímat. Já jsem na ty Renaulty, jako nejsem vyloženě zastánce Renaultů, ale prostě těch Renaultů mě pod rukama prošlo, ať neplácám nějaký nesmysly, 150 vykoupených Renaultů, s kterýma jsme jezdili, ať to prostě byl Espace úplně miluju, Espace, kolikátou generaci, trojkovou generaci, to jsem úplně měl nejradši. Pak různý Renaulty, s kterýma jsme závodili, taky jsme měli vlastně Clio, že jo, závodní, vyrámovaný a prostě na ty Renaulty nemůžu povědět nic, no. Jako ty motory jsou hrozně dobrý držáky, ta elektrika, ta se prostě sere, to se nedá nic dělat, dá se všechno opravit za rozumný peníze na tom, karoserie relativně pěkná, blbůvzdorná, plastový blatníky, ale to jako vypadá v celku hezky. Světla nějak extra moc nezachází na tady tom, což je taky tak ku podivu, na to, že to je prosím vás 18 let starý auto, tak já jsem ty světla tady na tom nebrousil. V interiéru se sedí v celku hezky, pro dvě osoby většího vzrůstu úplně bez problému. Sedačka je výškově nastavitelná, klimatizace dokonce digitální na tady tomhletom. Nastavitelný volant to myslím, že má. A okna elektrika, zrcátka elektrika a nějaký integrovaný rádio na CDčko. A to je tak asi všecko. Dešťový senzor to má možná tady tento model ještě. A parkáče to nemá. To je tak všechno. Auto to 100% špatný není, ale jak povídáme, jsou to dneska káry od 20 do 40 tisíc a za těch 40-45 už to musí být sakra pěkný a sakra dobrý, nebo sakra klidně jakože po faceliftu. Ono potom faceliftu, ten čumák na tom vypadá jako něco jako z Laguny, když si to tak trošku asociujete hnedka vedle sebe. A co vás uchvátí na tady tom, že to dokáže jezdit docela pěkně dynamicky, dokáže to jezdit pod 7 litrů benzínu, není to jak užraný MPčko ve Fábí, kde prostě vám tam furt chrastí rozvodák, žere to olej horem spodem, vodu a všecko možný.
Ty Renaultí motory jsou fakt postavený hlavou a toho si jako na tom hrozně moc cením. Jinak klasika, volba rychlostních stupňů, je to takový prostě gumový, je to prostě Francouz, není to Němec, oni to tady takhle mají. Co se mi na tom nelíbí, tak se mi každopádně asi nelíbí ta zatahovací ruční brzda jako v letadle. Proč? Jako, je to tady nesmysl na tady autě. Ale jinak podvozkově je to relativně fajn, nemůžu to absolutně srovnávat tady v této kategorii klidně s Focusem, ten Focus je na tom úplně, úplně jinak, ale relativně krátký kvality to má, fakt, jak jsem povídal, pružný motor, málo to žere, je to vcelku čučavý a když si vyberete variantu kombi, tak budete mít prostě pomocníka a pracovníka na dalších 6 let minimálně, protože to auto nějak pod rukama nehně a kdybych ukázal z detailu tady tu 2002, kdyby tady takhle furt nepršelo, tak uvidíte, že je to relativně ještě zachovalý auto. To znamená neprosezený sedáky, tak záleží taky na kilometrech. Nijak neoprýskanej ten lak, protože konkrétně tady tento lak se mi na tom teda líbí hrozně moc. A jak jste teďka mohli vidět v tom spotu na našem Instagramu, teda ještě Instagram nemáte, Morava Cars, tak se určitě podívejte, tak je tam relativně ve stejné barvě, je tam teďka ta skala, ta je každopádně čučavější, ale když tohoto vyleštím, hodím to pod leštičku, tak z toho udělám fakt krásný auto. Takže ještě jednou, Renault Megane, dvojková generace, vyráběná od 0,2 do 0,8, toto je první model 0,2, s osvědčeným agregátem 1,6 benzín a na těch 160 nebo 170 tisíc kilometrů, což je nepodstatný, kdyby to mělo 220, tak je to úplně šumák a autíčko vypadá fakt na ty roky ještě skvěle a chtěl jsem mu tady tím pitomým videem dát prostě aspoň takovej hold, jakože fakt to tady vydrželo a odvozilo zákazníky, odjezdilo prostě se smlouvama, jezdilo Prahu zpátky. A nebyl tam teda krom toho ložiska, to jsme viděli hnedka, a pak jsme teda rovnou udělali tu spojku a krom teda něčeho ještě v té elektrice, tak tam nebyl žádný zásadní problém a nebylo to, není to žádná prostě kasička, není to žádná kasička, že by se do toho furt se museli prostě strkat. Tak to je tak všechno a snad se vám tady ten pokec líbil a já letím se dívat na Octagon za chvíličku, takže všem krásný zbytek soboty. Užijte si víkend, ačkoliv je takovej tak trošku propršenej. Kdo z vás budete chtít, tak určitě dejte odběr našeho kanálu. A kdo z vás budete chtít vidět nějaký naše názory o autech, tak se klidně podívejte zpětně, protože tam máte za ty roky už snad několik tisíc videí. Já se vám loučím a všem krásný zbytek tak trošku propršené soboty.